Krásný dobrý den, milí posluchači. Zdravíme vás, pane Kozák. Dobrý den. Tentokrát se pustíme do otázek od diváků, respektive od jednoho diváka. A potom bychom se vrátili, protože jsme v předešlém povídání se vůbec nedostali konkrétně ke knize Koloběh života, na jejíž námět vlastně ta minulá přednáška i byla a kde i jednotlivé věci jsme probírali. Tak, mám tady otázku. Vážený pane Kozáku, v dějinách národu českého nechal František Palacký jistou zmínku o gnostickém uvažování husitů. Konkrétně jde o Jana Želivského. Palacký píše, díl třetí část první strana 305, mnich Jan Želivský, jenž vybíral sršavé řeči a obrazy své nejraději ze zjevení svatého Jana, spatřoval v něm, v Zikmundovi se myslí, co zakladateli řádu zlatého draka, již i samého toho sedmihlavého a sedmikorunného draka ryšavého, jenž přišel prý na svět, aby zahubil zrozeňátko ženy hvězdné, novorozenou totiž pravdu, a proti němu tedy věrní bojovali, měli pro spasení světa. Tady jenom tučně bylo zahubil zrozeňátko ženy hvězdné, novorozenou totiž pravdu. V dnešní Bibli Zjevení Janovo, kapitola 12, je toto zrození již interpretováno jako zrození židokřesťanského spasitele, nikoliv gnosticky jako zrození pravdy. Je možné, že se mezi husity objevily myšlenky starých gnostiků a že tento význam husitství je zamlčován, když je husitství, zejména pražské, označováno výlučně za hnutí usilující o příklon k židokřesťanské Bibli? Ano, tak to je důležitá otázka, o který by se dala udělat celá přednáška, protože posloucháme to všichni dneska s jistou bolestí, protože jednak je velmi pravděpodobné, že skutečně zvlášť těch jižních Čechách tam nějací čeští historici našli možný kontakty mezi těmi prchajícími kacíři z jižní Francie nebo ze severní Itálie a že s nima byli v kontaktu. Já sám jsem četl ještě v dobách, kdy jsem studoval české dějiny, několik takových statí, teď už se přesně nepamatuju, kdo to psal. Ale v zásadě je potřeba říct tohle. Intuitivně čeští husité, aniž to možná sami dobře a jasně věděli, směřovali k připojení k ortodoxní východní církvi. Teologicky je to prokazatelné především právě tím trváním na tom rituálu potobojí, přijímání potobojí, což je právě rys východní pravoslavné církve. A potom i tím, že když byl vyhlášený interdikt nad Čechama, tak právě aby mohla fungovat církev dál, tak si přizvali i právě pravoslavní biskupy, který tady světili a křtili. Takže si o tu pomoc řekli na východě. Ale je to pochopitelný, protože tady jsme na té hranici, tady jsme v té, jak tomu říkám, litorální oblasti dvou misí, že začalo to tady tou misí východní z Řecka a potom převládla teda ta katolická západní varianta latinská, která nakonec vyhrála, proto dneska píšeme latinkou a máme tady katolickou církev a ta pravoslavná se prostě stáhla. Takže v tomhletom směru si myslím, že pro chápání toho, co to husitství jako fenomén znamenalo,
tak je tohleto zásadní důležitý rys. O tom, že jako třeba tady například v tom citátu se mluví o Ježíšovi jako o pravdě, tak to je taková tendence, která tady byla od samého vlastně začátku. To už se dá říct, že ta koncepce biblická je taková, že vlastně toho původního sómu, toho išu, převzala, adoptovala do té chtonické židovské tradice s tím, že ten Ježíš má řadu opravdu rysů toho, že to je prostě nové slovo, že to je vlastně nové poznání, že to je samo sebou obrovský přerod a skok z toho starého zákona v tom smyslu, ale že řada teologů v historii prostě mluvila o absurditě spojení právě starého a nového zákona, o tom není pochyb, ale je to všechno vysvětlitelné právě teprve pochopením, jak vlastně došlo k té biblické genezi a hlavně s pochopením, co vlastně o co ty židovští autoři usilovali, že oni usilovali, aby v rámci té své chtonické tradice adoptovali celé to východní učení a přisvojili si ho a prohlásili ho za spásné od samého začátku. Jo? Proto tady se mluví o té nové smlouvě a proto tady je o předěl myšlenkovej mezi tím starým a novým a tím pádem je to vlastně kniha totálně nesourodá, myslím Bible jako celek, s tím ale, že právě si dali záležet ty autoři na tom, aby jako ty oba díly Bible jako provázaly, aby je spojili dohromady. Takže to kritizuju, že ve všech svých knihách, které se zabývají Biblí, že tam jsou prostě zase židovský prvky v tom novém zákoně, který jsou absolutně s tou gnostickou nebo s tou křesťanskou vlnou nesourodý. Především jako ta samotná základní proměna celého smyslu křesťanství, který právě v Bibli je prezentovaný, kdy se ten pohár soumy, to znamená pohár slova poznání, proměňuje na pohár krve, tak to je jako jasná vlastně taková chtonická varianta, která proměňuje smysl celého toho učení. No a teď proč ten smutek, že jo, český? No je to proto, že to bylo teda, byla to teda vzpoura proti tehdejšímu katolickému řádu, který se vykazoval jako něco, co s duchovním učením nemá nic společného, co se projevovalo jako světský imperialismus a jako znásilnění člověka ve prospěch právě těch biblických neboli židovských myšlenek. Oni bohužel neměli k dispozici žádné skutečné gnostické učení a vycházeli v těch svých revolučních myšlenkách pořád jenom z Bible, jako ze svaté knihy. A to způsobilo, že to jejich učení opravdu se snažilo vést spíš k těm prvotním židokřesťanům, to znamená vidělo v Bibli pravý svatý slovo a byli v tom pomílení. Nedokázali prostě tady tuhletu
tuhle tu proměnu, nebo nedokázali vidět ten historický vývoj celého toho učení, tak jako ho dneska můžeme vidět my, kdy vidíme stupně postupného přechodu z buddhismu až po katolictví krásně. Dá se to dokonce jako odstupňovat. Já jsem i takovou jednu knížku udělal, to příběh o povstání hada, kde právě tyhle ty stupně postupného převracení toho původního učení, který bylo gnostický a v podstatě buddhistický, tak jak se mění v to židovství. Jo? Tak tohle z toho oni nebyli schopni a z toho důvodu zůstali vězet v něčem, kdy se snažili hájit pravdu na základě teda nepravdivého učení. Jo? Oni prostě si brali Bibli jako ten sloup, kterýho by se měli držet, ale ten sloup je nečistý, je rozpolcený, takže tam potom to nemohlo proudit. No. Takže když to vlastně zhrnu, tak vy to popisujete hodně často jako principem duch nápodoby, který vlastně vytváří nebo znečišťuje vlastně všechno to, na co sáhne. A tady teda doplňující otázka, tak z toho vlastně vyplývá, že vy nevidíte žádný náznaky toho, že by vlastně tam nějaká ta gnoze nebo to gnostické učení vůbec bylo někde kolem těch husitů, že by vůbec měli o co dalšího takového se opřít. Ano, takhle, právě tam je dobře cítit a z toho je ten smutek, že to často byli opravdu jako čistí lidé nebo lidé, kteří se snažili o tu očistu, že jo? Takže to gnostické, co oni, čím tam argumentují, tak to platí ostatně všeobecně i pro dnešní katolictví, že jo? Tak spíš pramení z nitra toho daného myslitele nebo člověka, než že by se řídil nějakou známou naukou, kterou, nebo nějakou knihou, kterou má k dispozici, čistě jenom ta pravda srdce nebo to, co pramení z čistoty toho dotyčného člověka, tak mu vytváří argumenty proti třeba praxi katolické církve nebo proti dogmatům, že jo, katolické církve, ale není to ale opřený o nějakou znalost antický gnoze nebo dokonce nějakých východních škol. Mm-hmm. Tadyhle mi napadá, že vlastně tohle je věc, která se projevuje vlastně vždycky, že jak se říká, lidi to myslí dobře, ale nějakou nedovzdělaností nebo tím nenapojením na to srdce, což třeba, já nevím, jestli mám, já spíš používám tu analytiku. A takže tady mě ale z toho textu, co vlastně psal František Palacký, tak tam tu gnozi tak jako mi tam prosvítá. Takže to je vlastně poprvé, co takhle něco jako vnímáte nebo jste spatřil v nějakém textu? Nebo že tam vlastně to zrozeniátko ženy hvězdné novorezonou totiž pravdu, takže tam je ještě jakoby vidět něco takového. Tam, že by to jako, jestli to nenasvědčuje na něco, že tam, protože jak já to chápu, tak my s Martinem studujeme tu koncepci společné bezpečnosti, takže vlastně vnímáme, že ty procesy se dají vlastně nějak jako řídit. Takže tam ten proces vlastně toho husitství, který mohlo vzniknout na vlastně to očistit a muselo to někde vzniknout třeba i z gnostických jako popudů, ale tím, jak vždycky víme, jak se to vždycky končí, jak se to převezme, že kdo nakonec u těch kormidel zůstává, tak jestli třeba právě to nebylo takhle jako všechno hození do jednoho pytle, i když tam mohlo být třeba víc odnoží nebo nějakých jako zrníček. Jo, já tady spíš jako se domnívám, že na to, aby to slovo mohlo vládnout, aby ta idea mohla opravdu začít působit, tak musí být čistá. Nesmí být zašpiněná nebo kontaminovaná nebo kompromisní nebo zkrátka dvojaká, jo? Že to potom nefunguje. No a tady v tomhletom případě právě tady nebylo žádný to čistý slovo,
v té Bibli, protože tam je neustále znečišťovaný právě tím chtonickým židovským pohledem, takže se to tam mísí, je to takový melír, jedna věta je chtonická, druhá věta je duchovní a z toho potom vznikne jenom chaos a nedokáže se ta síla toho světla poznání nedokáže potom působit tak, jak by měla. Což si myslím, že spečetilo teda ten osud husitství, že tady nikdo takovej nebyl. V podstatě nejdál se dostal, že jo, v rámci toho husitství až teprve ten Petr Chelčický, ale když si přečtete ty jeho díla, tak tam vidíte, že ani on vlastně nedosáhnul toho prohlédnutí do takové míry, aby se na něm dalo něco pořádného vystavět, i když třeba Lev Tolstoj, že ho miloval a citoval ho, že ho, jak je to byl výborný křesťan. Ale on přece pochopil akorát tu myšlenku, že prostě, no, jestliže chceme tady založit nějakou duchovní školu, tak musí stát na jasným konceptu nenásilí, že se musí nějakým způsobem postavit proti násilí, proti brutalitě, proti tomu, aby jako pomocí meče se tady dosahovalo nějaký čistoty. No a to prostě nejde. To prostě tohle to dokáže jenom právě pravá škola, že jo, a to je ta škola východní, ta védská tradice, to dokázal Buddha a proto taky ten buddhismus do dneška existuje jako mocný hnutí a spousta zemí, kde ten buddhismus do dneška vládne a proto vlastně ten buddhismus měl takový úspěch, že dospěl právě k té čistotě a skrze tu čistotu potom ta myšlenka oslovovala a mohla jít dál. Kdežto v podobě toho husitství, který ještě navíc tak vlastně dost kontroverzně usilovalo o to přijímání teda toho té krve, že jo, toho pití, teda toho poháru vína, tak to je vlastně úplně zvrácený, to je úplně špatně, jo. Takže z toho hlediska jako si myslím, že jestli v tom českém husitství byly nějaký gnostický tendence, tak byly převážně z podstaty čistého srdce těch lidí, kteří o tom přemýšleli, než z nějakých kontaktů s nějakýma gnostickýma školama. Jo, takhle. Jasně. A v té souvislosti teda můžeme taky... Doplňující otázku tady položit, jestli můžu. Tak jaký je původ zjevení Janova? Jde o nějaký převzatý původně gnostický text? Tak to si právě nemyslím. Já si myslím, že to patří do té výbavy chtonického učení, který se vyznačuje právě především stmelováním všech věřících pod strach a hrůzu a bázeň boží. A to tenhle ten text jako dokonale dělá. Čili já to považuji za čistě chtonický dílko, který patří do Bible, který tam harmonizuje s těma jinýma částma a který nemá teda s gnozí nic společného nebo neinspirovalo se žádným gnostickým textem, jak se ukazuje teda z těch textů, který my dneska známe. Mm-hmm. Děkuji za doplnění. A teď bych teda plynule přešel na vlastně doplňující otázky ke knížce Koloběh života, kdy já jsem se třeba dočetl poprvé o hoře vlastně Méru a vlastně zikura tak vůbec těch stupňovitých stupních, který by měly symbolizovat teda nějak mědění.
Tak jestli byste k tomuhle mohl něco no, říct? No, tak o tom mluvím rád a často na přednáškách určitě. Je to závažný téma, protože se vyrojilo v té dnešní ezoterické době spousta teorií, co vlastně ty pyramidy jsou a že to je energetický centrum a lidi se staví pyramidy a léhají si pod ně, že se uzdravějí a podobně. Že? Což je typický projev nevědění, který vede k všelijakému mysterióznímu okultismu a podobně. A tady ta věc s pyramidama je jasná, prosím. Je to naprosto zřetelně a jasně kult světla poznání, protože slovo hora Meru, egyptský pyramida se řekne Mer, čili to je hora Meru, to samý, je hora poznání. Je to výšina, kam se gnostik může dostat právě prozřením, tím stoupáním prostě za tou horní životadárnou silou, která je materialistům neznámá a kterou znají jenom gnostici nebo lidi, kteří pochopili, jak jim rozbřesk poznání pomáhá v životě a jak je vede prostě tím směrem nahoru, že se neutopějí v nějaký potopě a nějaký spodinovosti. Jo. Takže ta pyramida je ta posvátná hora Meru, je to od sanskrtského slovesa Minoti, což znamená prvním významem poznávat, a druhým sekundárním už právě zajímavým významem stavět, čili původně to asi bylo v tom spojení, že pomocí poznání se vystavíme vzhůru, na což svět reaguje samozřejmě tak, že začne stavět a už třeba ani nevnímá ten původní smysl. Já tady o tom taky často říkávám tu důležitou věc, že ty zikuraty mezopotámský se stavěly z těch cihel a cihla se řekne ištaka, což sanskrtsky znamená přáníčko. Takže moje teorie o počátku stavby pyramid by byla podle té mezopotámské nebo sumerské nebo předsumerské historie, takže zkrátka ta cihla byla to přáníčko, který tam mohlo být buď napsaný, nebo vlastně se to podobalo jako votivnímu daru do chrámu. Podobalo se to vlastně i jako třeba votivním soškám, který uctívají to nějaké božstvo. A z těle těch cihliček, z těch přáníček se prostě potom začaly sestavovat různý zdi nebo řady a jako ideální se tady jevila potom teda ta pyramida. Jo. Můžu se jenom zeptat votivní sošky, co znamená to votivní? To je zbožný člověk, se snažil, aby v tom chrámu, to znamená v tom posvátném okrsku, kde byl teda zpřítomněn ta síla nějakého toho boha, kterého on zýval, tak aby tam byl permanentně co by modlící se člověk velebící toho boha přítomen. Takže z takového důvodu se ujala praxe, že se vytvářely sošky, který třeba přímo reprezentovali toho člověka zbožného a ta soška se postavila prostě do toho okrsku nebo do toho chrámu, takže permanentně se modlila k tomu božstvu, aby on tam nemusel teda být permanentně přítomný. Jo? Takže takovým způsobem
se ta praxe rozvíjela. No a když se sestaví milion takových přáníček, takových modlitbiček, takových jako dokladovaných zbožných přání a směřování, no tak z toho z této hromady prostě vznikne potom pyramida. A tady je důležitý taky to, co se projevuje v historii, že řada těch pyramid byla právě stupňovaná, stupňovitá, a ty stupně ty reprezentovaly v podstatě potom tu hezkou myšlenku toho postupného probouzení člověka, kdy nakonec přes všechny ty stupně se dostane až na sám vrchol, kde teda dojde plného osvícení a ztotožnění sebe sama teda s tou horní duchovní silou, což je v indické tradici reprezentováno tím splynutím Atma s Brahma, to znamená pravý podstaty našeho já s tou horní duchovní silou. No a na tomhle s tom příkladě já právě v přednáškách, nevím jestli pro tebe, ale už jsem o tom několikrát mluvil, moc hezky právě ukazuju, to já moc hezky ne, spíš ono se to samo hezky vyjevuje, tu chtonickou vlastně převrácenost v interpretaci gnoze nebo celé té duchovní školy v podobě takzvané křížové cesty. Ta křížová cesta vlastně je taková zrcadlová chtonická parafráze tohoto toho gnostického stoupání do výšin v tom smyslu, že teda si ten gnostik, ten Ježíš Kristus teda nese ten svůj kříž, což původně byl jenom stauros, to znamená kůl, to znamená tu svoji vázanost, jógu, to je vlastně cesta jógy, se dá nazvat celá ta gnostická cesta vzhůru za tím plným probuzením. A tady je to parafrázované tím, že teda on nese ten kříž, to znamená tu smrtonosnost, to krve prolití si sebou nese nahoru, a ta hora není pyramida, není to hora gnoze, není to hora světla poznání, ale je to právě triumf smrti, je to Golgota, hebrejsky znamenající lepka, to znamená smrtka. A on teda stoupá, že jo, po té lepce až nahoru, a celý to vlastně je už chtonický kult smrti. Triumf smrti vlastně je to, jo, celá ta křížová cesta. Takže tahle ta chtonická forma nahradila tu původní, řeknu gnostickou, ale ono to prostě byla všeobecná a ještě dneska je, že jo, všude možně po světě gnostická tradice stoupání z hůru, tak byla nahrazená tím triumfem. Můžem? Mm-hmm. Byla nahrazena právě tou parafrází, ve který, když teda ten gnostik nebo ta židovská nápodoba toho gnostika, to znamená ten židovský Ježíš Kristus, vyjde až nahoru, tak je tam na ten kříž, na ten stauros pověšen a tam umírá a tam zašeptá to slavné Bože, Bože, proč jsi mě opustil, a je potom setníkem Longínem propíchnut a se známou potom scénou, kdy teda ty tři Marie naberou tu krev Ježíšovu a udělá se z toho ta nejposvátnější vlastně záležitost celého křesťanství, ten svatý grál plný krve. Tady k tomu mě napadá, jak to souvisí s babylonskou věží,
No, babylonská věž je prostě jeden ze zikuratů mezopotámské kultury, který má tisíciletou tradici, protože ta prostě byla postavená uprostřed rozkvětu tady těch mezopotámských kultur, takže to není nic zvláštního. A tam zase už, kdybychom to brali jako ideově, že jo, tak tam zase můžeme vidět jistý právě jistou omylnou tradici ohledně právě židovský biblický interpretace babylonské věže, kde je vlastně hanobená ta věž už jenom jako čistá stavba, jako nějaký mrakodrap v New Yorku, a vůbec to pozadí a ten smysl, proč se začaly ty hory Meru všude stavět, tak tam není. A je to použitý v Bibli vyloženě jenom jako taková kritika toho jaksi stavebního úsilí. A v tom mají potom jako ty bibliští autoři pravdu, protože to skutečně tak je, že jo, když se podíváme třeba na dnešní New York nebo na dnešní velkou města, kde se stavějí ty příšerný věžáky, tak to pak jsou všechno vlastně babylonské věže, s tím, že tam funguje i právě to smíšení národů, že tam funguje právě i ta globalizace, že tam potom funguje vlastně i ten skázenostný princip míšení všeho se vším, rušení hranic všeho a tak dále. Takže v tomhle tom smyslu ta kritika babylonské věže Biblii je správná, ale jak jako gnostik podotýkám, je to postavený jenom už na takový sekundární vizi toho, co vlastně ten zikurat nebo ta pyramida představovala. Jo? Jo, tak jenom opakuju tuhle tu poslední myšlenku, že ta kritika nebo ten popis babylonské věže v Bibli vychází už jenom čistě z toho jako stavitelského úsilí, a tam se mluví právě o tom, že ostatně to je i v gnostických textech docela hezky, když je popisovaný ďábel a činnost ďábla, tak tam je psáno, že ďábel vždycky staví věž. Jo? A to tím je myšleno s tomu sebou něco úplně jiného než posvátná hora Meru a její gnostický smysl, ale tím je prostě myšleno už jenom světské stavitelství jako takové, jako triumf, že jo, a pýcha mocných a peněz a tak dále, že jo, což ostatně nic jiného ty mrakodrapy dneska ani nejsou, že jo, než je to taková pýcha. Výborně. A pak mám jednu takovou vrtavou otázku vlastně na ty votivní sošky, tak mě tam vlastně zaujalo, jestli už to není třeba nějaká forma úpadku, nebo je tam jako viditelný, protože já, jestli to říká, jako, že vlastně někdo sám sebe nahrazuje za něco, co vlastně, když to ještě přihlídnu, že vlastně rituály jako takový, tak jsou hlavně ty vnitřní nejdůležitější, že vlastně to může být nějaká pomůcka v té realitě. Jo, tak by mě zajímalo, já ti rozumím. Jak se tady na to díváte, jestli tam... No, to je moc zajímavý tohle. Ono to totiž nikdy vlastně nejde pořádně oddělit. Jo? Ono to vnitřní a vnější vždycky hraje dohromady, a tak jako jsme se na začátku tady bavili o tom, že je teda nějaká gnostická cesta, která je intuitivní. A pak jsou tady různý metody a metodologové, který prostě vytváří speciální techniky a tak dále. Že? Tak, takhle tohleto já vidím jako něco
přirozeného, že se to vnitřní přelévá a vlastně formuje to vnější. Tomu se nedá ani zabránit, ale pravda je, že historie nás poučuje o tom, že právě tenhle ten proud tady vždycky existuje a to vnější začíná najednou postupně obstavovat a obkličovat to vnitřní, až ho nakonec úplně zakryje a udusí a zůstane potom jenom to vnější. To je prostě proces světa, s tím se nedá nic dělat. Jo. No, protože tady z tom z mýho teda chápání, tak to mě úplně tak jako vystavuje, že to je takový jeden z těch pomyslných krůčků na téhle cestě, kdy vlastně asi tady vystavím sošky, čím dál tím sošek a pak mluví, kam to jde. Tak děkuju za doplnění. A pak bych tady rád ještě vytáhnul, přečtu asi tady kousíček úryvek z knížky, kdy vlastně je to obecná vlastně znalost koncepce, která se mi tady přijde, že se úplně krásně prolíná, a to je vlastně rozdíl přístupu od jednotlivosti k celku a samozřejmě od celku celistvosti k jednotlivosti. A teď už úryvek. To je však výsadou lidí, kteří se umí nad téma povznést, nikoli se do něj odborně ponořit. Vidět věci v jejich komplexnosti a takové, jaké jsou, je součástí procesu dozrávání lidské bytosti. Drobení reality na jednotlivé odvětví se manifestuje, jak jsme již zmínili, ve všudy přítomné digitalizaci. V její éře skládáme z jednotlivostí celek. Stavíme ho jako dům z cihel, avšak tradiční společnosti šly opačnou cestou. Jednotlivosti byly odvozeny z celku. Tyto kultury vyznávaly síly věčného člověka, neboli ducha, a jejich hodnoty, ducha s velkým D, a jejich hodnoty byly podle ducha vzniklé a na logos vystavěné. Tedy byly odvozeny od celku. Digitální svět je oproti tomu složený z jednotlivých bodů, které nejsou schopny vnímat, co je převyšuje a tvoří celek. Ano, tak to je velmi správný gnostický pohled na svět tady těch autorek, které ostatně se tohleto naučili ode mě, protože chodí ke mně do gnostické školy. A je to velmi důležitý a zajímavý téma, který může být dokonce až thrillerový, protože když budeme tohleto rozpracovávat dál, tak se dostaneme vlastně k názoru, že veškerá digitalizace a celý ten digitální svět je prostě přímo ďábel sám. Proč? Protože ten analog je vzájemnost, ten analog je něco, co nás všechny spojuje, co vytváří komunikaci, kdežto ten digitál je prostě bodová egoistická záležitost. Je to vlastně milion nebo miliarda šuplíků, který nemají vůbec spolu jakoby žádnou vazbu, žádný spojení, a tím vlastně rozkládají jako nějaký rozkladný látky podstatu organismu jako takového, protože je potřeba říct naprosto jasně, že organismus je něco, co o sobě ví. Tady každá buňka v těle prostě ví o tom, co se děje v tom těle. A digitální svět je takovej, že je nemocnej v tom, že je to vlastně rozsekané, oddělené všechno od sebe, takže to o sobě neví. Jeden ten šuplík prostě neví, co je v tom druhém šuplíku, a je z toho samozřejmě nemocnej. A potom ještě taky nesmíme zapomenout na tu důležitou věc, že je to sama podstata nemoci, která se jmenuje rakovina. Jo? Protože rakovina právě je vlastně bujení, takzvané zhoubné bujení buněk, který ztratili právě tu informaci o celku, který ztratili informaci, aby se harmonizovali s těma ostatníma orgánama v těle. A takhle přesně ta nemoc dnešní společnosti jako je. Tohle to je jeden z ústředních vlastně
prvků té diagnózy současné společnosti, jo? Že prostě se tady skrze tu digitalizaci myslí, to, že se to projevuje tady v těch přístrojích a že všechno dneska je digitální, to už je sekundární. Napřed tady musela být ta myšlenka toho děrovacího štítku, že svět je prostě jedna a nula a tak dále, že, jo? Že tady není potřeba žádný křesání světla, poznání a tak dále, že tady nemusíme teda vlastně přijímat tu soumu, která je životadárná a spásná, tak tohle to všecko je pryč a z toho potom vyplývá to, že právě jisté části společnosti se domnívají, že prostě si můžou žít bez ohledu na organický celek, na společnost, prostě naprosto nezávislé a že to je všecko v pořádku. Takže se vlastně začnou podobat tomu rakovinovému nádoru na slinivce nebo na plicích nebo podobně, který se chovají úplně stejně. Tadyhle tomu bych asi jenom dodal, že z mýho pohledu vlastně ta digitalizace nebo vlastně ten internet a vůbec počítače a tak jsou vlastně jenom nástrojem, který má samozřejmě své výhody a nevýhody a bohužel tahle ta jako atomitizace nebo jak to říct atomizace tak ta je tam prostě na snadě a tý se jako povolili stavidla nebo jak to říct a pak to vede, k čemu to vede, ale otázka, jestli by se toho třeba nedalo využít nějak lépe, jako třeba například sociální síť Majtra, která teď dám takovou malou reklamu, programujou to, lidi myslí to jako dobře, není to s cílem právě těch negativ, aby dopadalo na život lidí, ale aby to právě bylo s cílem jako spojovat a vlastně šetřit čas, dejme tomu. No, ono to souvisí, že se spoustou jiných věcí. Já bych tady akorát chtěl vyzvednout to, že jsem se naučil od gnostické školy, že prostě my musíme jít za tím svým cílem pomocí prostředků, které jsou homologizovatelný právě s tím cílem. A tady jsou ty dvě cesty základní, protože to znamená, že třeba slovem jdu za slovem, láskou jdu za láskou, slušností jdu za slušností, jo, takhle. A ta druhá větev, která právě dneska vládne, je, že je lepší vymyslet instrument a pomocí toho instrumentu, toho nástroje dosáhnout svýho cíle. A tam se pak stává ta věc, že ta instrumentalizace začne vytvářet prostě úplně celou svoji kulturu, kdy se myslí, že pomocí stále zdokonalovaných instrumentů my se dostaneme někam dál a přitom vlastně proměňujeme celou tu společnost jenom prostě v jeden takový kult instrumentu a člověku to nepomůže. Jo? Protože člověk by právě měl jít tou vnitřní cestou. To je mimochodem nádherně znát, že jo, třeba na tom, proč Indové do dneška jedí rukama, jo? Což pro nás Evropany je to vrchol barbarství a vlastně takové nekulturnosti, protože my právě tu kulturu vidíme v té instrumentalizaci. Uh-huh. Kdežto tam já v tom vidím po seznámení se právě s touhletou védskou tradicí, vidím to, že oni to považují za něco neslušného, aby boží dar, bych to tak řekl křesťanským slovníkem, prostě to jídlo, které oni přijímají, tak aby ho nejedli bezprostředně, aby se ho nedotýkali, ale aby na to používali nůž a vidličku. Jo? Protože tak vlastně ta bezprostřednost
to autentické přijímání toho pokrmu mizí. Jo? Mm-hmm, takže to není prostě jenom záležitost právě toho, že by nebyli schopní vymyslet nůž a vidličku. Jo? Teď se tady vlastně nakousnul docela zajímavý téma, na který já se určitě do budoucna připravím, nebo možná by bylo hodně na něj vyvolat nějakou diskuzi, protože určitě tam bude nějaká míra, že, jo? Že nepoužívat instrumenty jako vůbec, nástroje a v nějaký míře, že jo? Ne, tady já útočím na to, že celý ten svět instrumentů, což je náš ten západní svět, tak mluví o tom, že člověk povstal skrze používání nástrojů. Jo, a že to a je hloupost. To je hloupost. To prostě nástroje naprosto úžasně používá třeba, myslím, že to je ten nějaký datel v Nový Guineji, jsem viděl pořád, že ho, který dokáže úplně neuvěřitelně si zobákem přišmikávat všelijaký špičky listů, aby se dostal na nějaký ty larvy, které jsou uvnitř steřelého dřeva. Ale ten datel zostane pořád datlem, ten se nestane člověkem. Jo. To není základní hybná síla pokroku. Základní hybná síla pokroku je gnoze, to znamená přijímání somy, to znamená stávání se pravým člověkem. Jo? A to je ta cesta, která nás oddělila od zvířat, a ne instrument, co si myslí celý anglosaský svět. To je výborný, takhle jsem si to až asi úplně neuvědomil a přitom je to víceméně jasný, protože to i vyplývá z toho, že vlastně veškerý ty věci jako pečení chleba, že orání a já nevím co všechno, tak že vlastně nejdřív bylo rituální, respektive s tou duchovní náplní, s tím principem, a pak až se to vlastně převzalo do toho, takže to krásně všechno koresponduje a je to vlastně to, jak se nám tam vytvoří ta bariéra, že vlastně ta mysl vůbec jako není ochotná přemýšlet o jako některých věcech, protože právě tam má takovýhle dogmata. Takže to jsem velice rád, že jsme to takhle i zmínili. A teď asi jenom stručně takový jako nakonec, pro mě zase nový slovo, nebo jsem si ho asi nepamatoval, věčný oheň zvaný žiži. Jestli vám to něco říká? To jsem už jako někdy slyšel, ale teď opravdu neumím na to hned reagovat. Právě oni to tady spojují se slovním základem ži, jen se objevuje i ve slově život, ale není tady právě vysvětlený, takže já jsem nevěděl, jak to úplně jako zakomponovat, ale asi to naráží, že jo, na oheň poznání. To jsem opravdu nenarazil, takže samo sebou, že máme tady sloveso, že džívaty sanskrtem, to je žít. A na horách vás dostihnou. Nech se to vypne. Jo, takže džíva nám jako život, takže já vyvozuju to slovo život z tohoto védského základu, kdy to dží, že jo, znamená něco právě živoucího, živého, ale s termínem žiži to mi nic neříká. Že prý pláli na pahorcích v dobách předkřesťanských i u nás. Aha, ostatně vrch Vítkov stojí na Žižkově. A vlastně tady jsem si vlastně dal takovou poznámku, že tady je spíš taková sanskrtská, lingvistická, že jsem vlastně neviděl tu souvislost, ale to asi nemusíme už víc do toho zabíhat. Já si myslím, že jsme zase natočili krásných pár otázek a jenom tady vyzvu diváky, kdyby vás cokoliv zajímalo, chtěli jste jako upřesnit, nebo jste kolem sebe jako tady kolega našli ve starých textech nějakou jakože smítko tý gnoze, která prosvítá vlastně z těch starých textů, tak to je velice dobrý sdílet, protože já teda aspoň jsem hledač a jestli jste taky přišli na to, že to vlastně je všechno úplně jinak, než nám říkají, což tady pan Kozák dává dost jednoduchý nástroje, jako ten duch nápodoby a tak dál, jak se v tom orientovat, tak budeme velice rádi a určitě budeme reagovat.
Takže ještě jednou děkuji. Rádo se stalo. A krásný den. Naschledanou. Naschle.